zdraví snoubenci, rodiče, rodino, přátelé. Všechny vás na dnešní veselici srdečně vítám. Ať se Zuzka s Kubou rozhodli oslavit svůj den s okruhem těch nejbližších, je úžasné, kolik se nás tady nakonec sešlo a jaká obrovská základna podpory a sounáležitosti ve vás všech za nimi tak velký den stojí. Pojďme tedy společně jejich lásku a odhodlání ke vzájemnému odevzdání dnešním veselým vyzvihnout do nebeských výšek a pomoci jim tak započít manželství podle jejich představ. Zuzanko, já tě vítám do naší rodiny. Věřím, že budete šťastní a všechno vám vycházelo. Ovšem, život není procházka růžovou zahradou. Je potřeba, až ta láska skončí. Jsem někde četl, že ta láska skončí. S maminkou samozřejmě to máme jinak, to už jsem opravdu. Ale pak je potřeba, abyste si sebe vzájemně vážili. Abyste se měli rádi. Abyste si pomáhali v tom životě, protože přijdou určité složité situace. Chtěl bych tady přivítat všechny, kteří si udělali čas, aby strávili s novomanželi ten pro ně výjimečný den, aby se vám tady všem hezky jako líbilo, abyste strávili pěkný den. Na zdraví novomanželům, ať se jim daří. Novomanžele, přeju vám, ať na společné cestě vždycky najdete sílu jeden druhého vyslechnout, ať v klidu vyřešíte všechny životní otázky, jako kam půjdou děti na vysokou a kdo půjde dneska s odpaďákem, ať se u vás doma vždycky najde místo, kam se ještě vejde jedno logo Manchesteru a ať vaše okolí ode dneška respektuje všechna vaše společná rozhodnutí, protože už nejste jenom Zuzka a Kuba, ale manžele Krčilovi. Tak hodně štěstí. Milá Zuzko, drahý Jakube, je mi obrovskou radostí, že tu na jedné straně mohu stát s vámi jako vaše přítelkyně a přihlížet, s jakou lehkostí, humorem a elegancí jste společně došli až sem. Zároveň je mi obrovskou ctí, že vás tímto přechodem do nové životní etapy mohu provázet. Jakube, můžeš Zuzce navlíknout prstínek, který nám přinese Bali? A Zuzka může slavnostně odhalit Kubův vytetovaný prstýnek. A tímto upevňuji vaše pouto a váš sňatek prohlašuji za otevřený. A nyní to, na co všichni čekáme, můžete se políbit.